Zahájení tiskové konference, na které vystoupili lídři Pirátů, Spojených sil pro Prahu a Prahy sobě, se neslo v dobré náladě. A takto už se zástupci všech tří uskupení vyjádřili k prvnímu kolu vyjednávání o nové koalici. Já osobně považuji za nejzásadnější, co se podařilo, na čem se podařilo najít shodu, to, že město bude usilovat o rozšíření digitálních služeb pro občany. Já myslím, že budu asi mluvit za všechny, když řeknu, že ta jednání probíhala ve velice konstruktivním duchu a vlastně jsme dosáhli u většiny bodů jednoznačné shody. I za Prahu sobě musím potvrdit, že ta jednání jdou správným směrem. Za nás bych vypíchl, že jsme se dohodli, že město věnuje navíc přibližně 1 miliardu korun na platy učitelů a nepedagogických pracovníků. Já potvrdím optimismus, který sdílejí naši potenciální a doufám brzy už opravdoví koaliční partneři. A jsem tedy velmi rád, že zatím je shoda na investicích do pražských mostů. Programové prohlášení nové koalice má být podle lídrů stran hotové do konce tohoto týdne. Personáliemi se strany zatím nezabývaly. Jen co doladíme programové prohlášení, pak se konsenzuálně budeme bavit, jak personálně rozdělíme. To není o primátorovi, to je o tom, kdo bude mít na starosti jakou gesci, jaký bude poměr vládě. Z pohledu Prahy sobě je ta stabilita důležitější než funkce primátora. Takže já to tady říkám jako za nás, že my ustupujeme z ambice mít primátora v rámci toho, aby vznikla koalice, která bude stabilní. Nejčastěji je v souvislosti s postem pražského primátora skloňováno jméno Zdeňka Hřiba. Piráti totiž už v úvodu vyjednávání přišli s nabídkou nejen programovou, ale i personální. Podle té by získali post primátora a dva radní. Spojené síly pro Prahu a Praha sobě by pak dostali po 4 místech v pražské radě. Zda se ale nakonec na takovém modelu všechna 3 uskupení domluví, není jisté. Čeká je totiž další kolo vyjednávání o programu. Natálie Forsterová, Televize Praha.